was born in Moscow. But I remember nothing of that time. I was just an infant when the old world was destroyed in the flames of nuclear fire. I, along with 40,000 others, were saved by retreating to the metro stations deep under the city. Now, 20 years had passed, and going up into the embrace of an endless winter was left to a few brave souls. The metro was our home, and our fortress against the nightmarish mutants who roamed the tunnels. Still, we never gave up hope that we would return to the surface. But one day, a new threat appeared, and we found ourselves in a war to determine the very existence of our species. Ahoj, nazdárek, zdravím všechny z vás, kteří se právě koukáte, i ty z vás, kteří se díváte na záznam na YouTube. Moje jméno je Johnny, aspoň tak mě zná teda internetová komunita, tak mě znají lidi na různých serverech. Zkráceně mi taky říkají lidi jo, protože se píšu s oběma Y na začátku i na konci. A rozhodl jsem se, že budu pro svý přátelé, pro svoje kamarády a i pro lidi, kteří to zajímá, natáčet, jak vlastně hraje člověk, který se dá řadit mezi old school gamera. Protože jste si určitě všimli, že blogová a virální komunita jako taková dneska se obrovsky vytasila s termínem zvaný Let's Play, jako pojďme si zahrát. No a protože většina těchto let's playařů jsou ve věku kolem, já nevím, řeknu třeba 15 až 20 let, tak se pojďme podívat na to, jak hrajou ti, kterým bije na 30, který v době, kdy vznikaly všechny tyhle ty úžasné hry, tak v podstatě hráli ty, který stáli jejich nebo který stáli u jejich zrodu. A prostě já když se dívám na některé ty let's playe, tak mám pocit, že je to nějaký moc jednoduchý, že to všechno je prostě jinak, než v té hře ve skutečnosti je. Takže jsem se rozhodl, že zkusím natočit to, jak hraju já, jaký to bude. No a vítám vás u hry, kterou určitě poznáte podle toho nádherného intra, který jsme právě viděli, a podle nápisu na obrazovce. Jedná se o hru Metro 2033, která je v podstatě vytvořená podle stejnojmenné knížky, bestselleru ruskýho, a pojednává o postapokalyptickém světě, respektive o našem světě, který je po třetí světové válce, protože ta hra víceméně rozebírá situaci, která mohla vzniknout v době studené války, tedy v nějakých 50. a 60. letech 20. století. No a dejme tomu, že teda se odehrála opravdu třetí světová válka, která byla nukleární a půlka světa je pryč, prostě zmizel, vypařil se po těch atomových náložích. No a život přežívá jenom na několika málo místech a jedním z nich je, nebo jsou teda tunely metra v Moskvě, protože hra se odehrává teda v Rusku. Vy jste si asi mohli všimnout podle přízvuku hlavního hrdiny a podle nápisů, které jsou v azbuce, tak no samozřejmě ne ty, co teďka vidíte, protože to by byla nějaká docela divná azbuka. Tak se hra odehrává v Rusku, konkrétně teda v Moskvě, v jejím metru. No a objevil se tady nový nepřítel v poslední době, a to jsou jakýsi podivní, řekněme, duchové mimozemšťani, který v podstatě zabíjejí. Oni jim říkají mind kontroléři a tak dál, to znamená ovladači myšlenek. Tak, pojďme se seznámit s tím, jak vypadá menu téhle hry.
Menu hry je plně interaktivní, to znamená, že když najíždíte na věci myší, tak to vypadá docela vtipně. Tady ty dva týpci jsou nejlepší, protože oni třeba říkají... Nejsem překvapen tím, že chci skončit. Dobrý. Nastavení hry je opravdu jako jednoduchý. Jedná se o klasiku. Tohle neznám. A tak na to se podívám někdy jindy. Takže já už mám všechno přednastavený teda, protože se s tím nechci otravovat. Možná pak ještě v průběhu hry budu měnit nějaký drobnosti. No a... pojďme začít prostě novou hru. Hra má, jak vidíte, celkem množství obtížností. Všichni let's playeři, a tady opravdu, jako když říkám všichni, tak tím myslím převážnou většinu, hrajou hru na easy, hrajou hru v okamžiku, kdy vědí, co tam mají dělat, už ji hráli několikrát. Klasický first time let's play se už dneska moc jako nedělají, protože lidi nechtějí vypadat jako idioti. Mně to je jedno, jestli tak vypadám, to už si musíte rozhodnout sami. Ovšem režim hardcore nebo ranger, to bych asi neskoušel, protože to tak nějak vypadá, že už to bude docela tvrdý. Dáme si hru prostě tak, jak byla designována, to znamená na normální obtížnost, bez nějakých specialitek, bez nějakých brutálních věcí, které nás by mohly v průběhu hry překvapit. Takže pojďme na normál. Co teď? Jo, tady, continue. The tunnel grew colder. Millie and I were close to the surface now. Soon, we'd climb up into the howling wind to find our way through whatever nightmares were waiting there. My long journey was nearly at the end. But would I have the courage, the will to see it through? Tak, tohle je v podstatě začátek, jakási prologie, ve které se asi setkáme poprvé s tím světem a jak to vypadá. Hey, Artyom, when you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this? Not knowing whether we were about to save our world, or send it straight to hell. Ta grafika je evidentně prostě nádherná. We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom. Тихо. Something's moving in the next room. Open the gate, I'll cover. Shit is always breaking down in here. Use the auxiliary hand system to open the gate. Artyom, check those crates for ammo and med packs. Tak, tady jsou různý druhy pušek, já nějakou mám, tak si ji asi nechám. Tady jsou náboje, no to je nádherný. Lékárnička. Něco jsem zastavil. A asi jsem vypnul elektriku, takže... filtry do masky, tak to je hezký. Okay. Up we go. Seems like nobody's home. Before we hit the surface, put your gas mask on. Without it, it'd be like a goldfish outside his room. Si máme nasadit masku? Tak, to se mi na týdne se hrozně líbí, že je taková opravdu reálná. Dívejte na něj. Suky, here they come. Ježiš, já nemám na to. Jejda, to bude hrozný. Tak, rychle přebít. Let's give it a pull. Okay, Artyom, that's what...
Tak, jdem to vyzkoušet oba. A jdeme, pojď. Zapřes tím. Jo. Ty bau. Perfektní, perfektní, jdeme, pojď. Nebudem se zdržovat, kudy šel, tudy. Je, všimněte si, jak ho slyšíte. I když jdeš jdete vedle něj, tak ho slyšíte ve sluchátkách. To je nádherný. Přízvuk je absolutně úžasný. Oni mají dokonalý přízvuk. Zdravím tě, Ondro. Tak kde máme? Kde máme ta autíčko? Tady je. Nádherný. To bych chtěl řídit prostě, nebo to bych sem chtěl mít na cestu do práce třeba. To by bylo vtipný. Přijet. S takovýma kolama. Glad to see you, Colonel. Did you hear that? Listen. What the hell is it? A něco se děje. Tak už mi to ukažte, já to chci vidět. Jo, tamhle, dívejte na to. Tak, tohle je obrovská horda mutantů, ale jak je vidět, tak si nás vůbec nevšímají. Je jim to úplně jedno. Až na tohohle malýho druhlíka. Tak, budeme střílet zásadně jenom do hlavy, to je rychlejší. Dobrý, toho bysme dali. Pojďte, další dvě. Ale. Přece jenom co hned na začátku. To by bylo hrozně trapný. Wow, není to nějaký těžký na začátek. Dělej něco, nezaž tam. Dobře, jako to zavalilo. Pojď. Aldo. Life was never easy in the tunnels, but it was our home. There was comfort in his routines, in seeing the same people day after day. But since the mutant attacks had escalated, fear ruled the station. I had just turned 20, and could never have imagined what would follow in the morning that my stepfather's friend Hunter arrived at the barricade. No, takže teďka se dostáváme v čase trochu dřív. Na baňa. Na exhibition. No tak se jdem podívat, co se tady dělo. A to bude nějaký druhý intro. Tak kdybych měl lepší kvalitu textur, ale předpokládáme, že tohle jsou Benátky. To nemůže být moskevský náměstí, když nezdá se mi. Tohle bude Petěrburg. Artyom, wake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on. Dobrý, jdeme. Tak,
Co tady můžem? Tak ty poprvé snad nějak hrajem svobodně v té hře. Tak ne, tak dobře, tak dedukce. Tak pojďme se podívat, co to bude za obrázky. Tak co poznáme? Tak já si myslím, že tamhle to bude... Já si myslím, že to je možná obráceně. Tamhle to nahoře vypadá jako Petrohrad. Je to... Tam je velká plocha moře, nebo teda vody. A nahoře nějaká cedulka, nevím co. Tamhle to bude Moskva, nebo něco podobného. Mrknem na ty, zase na ty řecko-římský, nebo teda pravoslavný kostely. Tohle poznáme bez debaty, to je Paříž, tady to je Gíza. Tohle nevím. Ale vypadá to jako mauzole, no, nevím, to je jedno. Tohle vypadá jako... Někde v Rakousku, nebo něco takového. Tohle ale se mi brutálně líbí, přátelé. Tohle, to je obrázek, ke kterým se dostaneme na konci. Tohle je Manhattan, pod tím Benátky, Londýn, Grand Canyon v Americe, Stonehenge v Anglii a tenhle poslední obrázek, ten, na ten si všichni pečlivě podívejte. A tohle je katedrála svatého Víta na Pražském hradě u nás. Takže ta hra ode mě dostává první kladný bod. Super, tak co tady můžem? Tak budeme skrčený, vezmem si nějaký skleničky, ne. Exhibition, jasně, knížky. Tak nebudem, jo, něco, oh, pojďme si zahrát. Tyjo, já jsem je talent. Já moc toho neumím. Jo, odcházíme, takže nás rodiče správně vychovávali, že se má co. Ale všimli jste si těch fotek? To určitě budou vývojáři. A schválně se dali v takhle hnusný textuře. A nebo mám takhle hnusný textury nastavený, jenomže tam není nic o texturách, moment. Video. Quality high, prostě, jako sorry, ale... Texture filtering 4x. 16x, 4x, 16x. To je jedno, 4x4 je stejně 16, takže na to kašlu. Tak, jdeme pryč, pojďme. No, jdu. Takže už jste všichni pochopili a poznali, že hlavní hrdina se jmenuje Artyom, což je takový typický český jméno. Já jsem hrozně zvědavý. No, nemůžu. Station can't survive much longer if these attacks don't stop. We must do something. What more can we do? No, už jdu. Fuj, to je špinavý umyvadlo. Ale co byste chtěli v metru, že jo? Začít někdy pražskou hromadnou dopravou a... Člověk si netka říká, že to umyvadlo vypadá ještě docela dobře. Ne, Sergej jsme neviděli. The hospital's full. Do we need to wait long? A zarkočko. The situation's under control. Proč se mnou nemluví? What about Alexei? He was at the outpost. Pieter. My brother is Alexei in the hospital. Has anyone seen him? The that's you. Anything. Ano, to jsem já. Pojďme. Je, jak to krásně zoranžovilo ten obraz. Asi se děje něco podstatného. The situation's under control. Je, sorry chlape, jsem nevěděl, že tady se dáváš. People want to see their relatives. Jasně, že chtějí lidi vidět, co je příbuzný. Cože? Tak ten rozhodně není jen tak raněný. Tomu musíme jít minimálně blbě, už týden, ale... Je úplně zelený. Pane doktore, to se nedivím, že mu blbě, když tady takhle sedíte, kuříte. No tyjo, to je hrůza. Co se děje? To je mrtvej už? O, ty kráso. Moment, mám tady message, hned na ně odpovím, jak se to dělá. Shift, tabulátor. Momentík, jenom tady něco, když tady klepu do kláves.
Tak. A jsme zpátky ve hře, pardon. Tak se nedivte, že mu blbě, když jsem ani vyspat. Šup, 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 šup. Ne, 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 jdem, nebudem se zdržovat, protože to je hnus. Tak, někdo se sem dobývá. Nějaký lovec. Pojďme se podívat. To je frajer. Takový zavazadlo. Nazdar. Welcome to Exhibition Hunter. Hustě, to je machr prostě. No closer get. It's been a long time, Hunter. Good to see you, Alex. Hello, Artyom. Nazar. So, Hunter, what's happening in the outside world these days? Not much. Most of what I hear is about the exhibition and the undead infesting your tunnels. Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City. Yeah, for I thought of your wall. These are not the usual mutant creatures. Tak, a tohle bude Socha Svobody. Z New Yorku. Dark ones. Well, takže to bude další na mojí nástěnku. If it's hostile, you'll kill it. The dark ones to look. They're coming in from above. Dobře, no, dobře, dobře. Kirill, take your group to the tunnels. Alex, and... we must stay here and defend the hall. All right, Artyom, quickly get a weapon. No, tak mi jakou dej, dej mi jakou zbraň. Ku pumpovačku. No, to je super. Co to je za pušku? Jak to, že vy máte takový ty bambitky? They never come this far into this station. A já mám... It's the hospital. They smell the blood. Oh. Fuj, někdo nebo něco cítí krev z nemocnice a blíží se to sem a já nevím, co mám dělat. Dobře, tak zkusíme. Zkusíme. Tak, kdo si s tím poradí. Jo, dobře. A teď já chci taky něco takového zkusit. No chyba. Nemá cenu po ní střílet, oni jsou pak dobrý jako. Dva lásky, že rána z jistoty. Já jsem střelil do svýho, viděli jste to? Nabíjej, Honzíku, nezapomeň na to. Bijte je normálně, co blbnete? Já jsem tady jenom jako záloha. Artyom, jsi v pořádku? Oh, to je škoda, první achievement jsme nedali. Protože nám tady blbě prolezli dovnitř. No dark ones here. Just the usual tunnel trash. Even when you don't see them, the dark ones are there. Fear. That's their weapon. That's what made the Nosolises run through the tunnels like rats. The dark ones are not simple mutants. They're Homo Novus, the next step in evolution. You've heard about survival of the fittest? Guess what? We lost. What's happened to you, Alex? You can go like lambs to the slaughter. I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws. More than a few of your Homo Novus with me to hell. You think you're some old movie cowboy? Have a look, Hunter. 10 soldiers trained in combat. Their bodies broken, their minds gone.
The Dark Ones. They destroyed the outer guard post. No, to nám to hezky začíná. Že se nám tady pohádají lidi. A někdo nás napadl ze zálohy. Tady jedna, tamhle druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Nemluvil něco o 10 vojácích? Myslím, že teď už má jenom 3. Uj, Tyvo. The devil knows what's happening out there, beyond your perimeter. I must go recon the situation. Listen carefully, Atium. If I'm not back here by morning, you must get to police station and find a man named Miller. Tell him what's happened to me, and what's stirring in the northern tunnels. Show this to Miller, so he knows I've sent you. I trust everything to you, Artyom. Don't let me down. Neboj se, Huntre, já tě nezradím. If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated. Understand? Sparta. Ha, jsme si přečetli v azbuce? Kapitola první. Hunter did not return. It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis, but I had given my word. I learned that the caravan was heading to Riga the next day and needed guards assigned on for the ride. Dobře, jdeme na to. Kapitola první se jmenuje Ať cesta začne. Hunter nás posílá někam na Polis nebo co? Tak uvidíme, jak se tam dostaneme. Не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза. Finally, taking your time as usual, huh? All right, grab your gear, go to the platform, they're waiting for us. I'll meet you there. Hey, Артём, don't forget anything, huh? No, okay, tak jo, jdem. Nemám si nic zapomenout, tak jsem zdravý, co všechno můžu. Takže, náboje... Prašničku stylovou, jako mají naši fotbalisti. Tak... Půjdeme si zahrát ještě. Je, všimněte si, tady přibyla ta fotografie Sochy svobody, ta tady předtím nebyla. To se pozasínáme, protože přeci nebudeme plejtvat energií tady dole. A jdem. Sorry, Arto. This part of the station is under temporary lockdown. Jak to, že on tam může a já tam nemůžu? Temporary lockdown, já vám dám. You are sure you don't regret getting it? Ale pánská jízda. I'm sick and tired of this shit. Why do I put up with it? Mom told me to keep away from you, that you were no good. Klasická hádka. How about a house where you'd like to live? Nazdar, děcko. Tady maluješ po podlaze. Jo, to je smiley. A big one? A tady taky. To je psycholog? No, vypadá to, že jo? Má tady dobře vyvěšený prádlo. Mě zajímalo, či jsou tamhle ty mini trička a mini tílečka. Určitě ho ne. Sušený houbičky, aby všem bylo dobře. Baby, if my wife could cook like you, I'd be the happiest man in the world. Prasečí hlavičky, vidíš, že budu smět jít vepřový. Nobody home. Nobody nemůžu. Jo, dívej. Co, někdo otevřel někde? Who's that? Look who's talking about dirt. Walking around and leaving those dirty footprints everywhere. Hey. Jo, ale tady to je pěkně špinavý ženská, to asi jen tak domů Všimli jste si tady toho? Nechat hořící věc hned vedle barelu s naftou. Ale. Pete,